Pohoří Strážovské vrchy se nachází na severozápadním Slovensku s nejvyšší horou Strážov, týčící se do výše 1213 metrů nad mořem. Od roku 1989 je pohoří chráněnou krajinnou oblastí. Vyvěrá zde mnoho termálních pramenů, což vedlo ke vzniku významných lázní, jako jsou například Trenčanské nebo Rajecké Teplice. Já mám ale schůzku v Čičmanech. Takové dřevěnice, jaké mají v této odlehlé obci, nikde jinde nenajdete. Boženko, vy se zabýváte mojí milovanou činností. Vy vyšíváte. Ano. Já jsem totiž musel na základní škole vyšívat, ale to je jiná písnička. Co to je za vzory? Ty já vůbec se neznám. No, to ani nemůžete poznat, lebo to jsou naše čičmanské, originál. Takže toto je vyšívka, která se vlastně jako prestieranie používá. Mm-hmm. Ale vlastně ty vzory máme použité aj na takýchto našich záponkách, na těch krojoch. Takže volá se to že Žilinské okno. No a v podstatě nielen na těch vyšívkách, to máme, ale teda aj na tie chalupy sa tie vzory preniesli. Mm-hmm. Máme rôzne vzory, ale teda toto je akože to okno. Potom máme túto spájané srdcka. To sa volajú spájané srdcka. Potom máme na kohúty, baranie rožky a rôzne iné vzory. Boženko, řeknu vám, že je moc hezké, že tá tradice je pořád tak živá. Je tolik let. Ovšem, abych ty ornamenty videl, musím si vždy zajet do Čičman, čo? A tak myslím, že nie. My sme takí svetoznámi, že vidieť to už aj hocikde vo svete tieto vzory a dokonca aj olympionici to mali na olympiáde letnej aj zimnej na svojich dresoch a na svetroch. Jak dlouho bych dělal jedno žilinské okno? No, tak pri vašej zručnosti, tak čo ja viem, pol roka. Děkuju pěkně. Dobře, tak já bych možná zkusil něco namalovat na tu chalupu, co vy na to? Takže myslím, že to by bylo šikovnějšie. Máme tu takého kolegu, který je velmi, velmi šikovný. Boris, zdravím vás. Zdravím vás. Tak než se dostaneme k té praktické možnosti, že bych si to vyzkoušel, tak mi to trochu popište, proč se vlastně na ten dům malují tyto obrazce? Boli také dva typy domov tu na v Čičmanoch, že boli poschodové domy a iba prízemné domy. Takže najskôr si tí boháči začali, takí tí majetnejší maľovať tie domy. No a vlastne neskôr to potom prešlo aj na tie nízkopodlažné domy. No a maľovalo sa tak, že sa maľovalo vždy po tráme, že jeden ten vzor bol vždy na šírku toho trámu. No a potom neskôr už začali maľovať väčšie ornamenty, väčšie vzory, že vlastne aj cez šírku viacerých tých trámov, cez dve, ako tuto si môžeme všimnúť, sú kohuty rôzne, že je to väčší je ten ornament namaľovaný. A Borisy, protože byla Boženka taková skeptická, že já bych jedno žilinské okno vyšíval půl roku, myslíte, že bych tohle zvládl za kratší dobu? Určitě. Já zkusím nějakou takovou svoji variantu běhu života. Co vy na to? Jo. Tak to asi se musí takhle, že jo? Mhm, tak. Už to začínám chápat. Dobře, no. Žádný určený z nebe nespad. Jako sa po čičmansky povie kolom dokola, hej? Ano, ano, to jste řekl úplně přesně. Tak co, Borisy? No tak, je to začátek, dobře. Já se ještě polepším. Co bych tam ještě udělal? Jo, už vím. Aby to mělo nějaký ty... Jak jste říkal? Kolem dokola. Kolem dokola. Je na čase se s Čičmany rozloučit a posunout se zase o kus dál. První pocity. Slovensko je nádherné.
Navštívil jsem hlavní město Bratislavu a pohladil Čumila. V Jelce jsem zjistil, co je to kulový mlýn. Ulovil pořádnou rybu. A poznal pravý čachtický příběh. V Čičmanech mi sice malování vzorů moc nešlo, ale všechno jsem zvládl bez nehod. Těším se, co mě čeká příště. Dalibor.